Jednoduchá bílá látková hračka, která pomáhá dětem v nemocnicích. To je kyvany z panenka. Používají se po celém světě a už 20 let je vyrábí také kyvany z Klub Slovácko. Dodáváme je do dvou nemocnic, do nemocnice v Kyjově a v nemocnici v Uherském Hradišti. Dali jsme si jakýsi cíl, že dodáváme do každé té nemocnice 500 kusů ročně. Když si vezmete, že je to vlastně už 20 let, tak bychom mohli říct, že jsme už vyrobili asi 20 000 kusů těch kyvany z panenek. Kyvany z panenky slouží v nemocnicích k herní terapii. Pacienti dětského oddělení v Kyjově si je mohou sami pomalovat, hrají si s nimi a zdravotníci jim na nich třeba i pomáhají pochopit, jaký zákrok je čeká. O tom, že panenky se stávají nerozlučným průvodcem dítěte, svědčí i příklad Vojtěcha Marady. Ten byl na dětském oddělení v Kyjově znovu hospitalizovaný po 7 letech a původní panenku ještě měl. Mamka mi jsem přinesla, když jsem tady byl první den, aby mě nebylo smutno. Já jsem ji dostal vlastně, když mi byly 3 roky, už 7 let ji mám. My se tady ošetřovatelskou péči bez kyvany z panenek ani neumíme vůbec vlastně představit. My už je využíváme spoustu let, máme navíc 2 skvělé herní asistentky, které je teda povyšují úplně do levelu mnohem minimálně o 2-3 třídy víc, než kdyby jsme používali obyčejné fixy. Oni dělají šatičky, dělají jim vlasy z vlny a já jako za vrchní sestru musím říct, že jsem nadšená z toho, že dokáží vzít dětem mobil z ruky a sednou si společně dohromady a dělají ty panenky. Panenky pomáhají vyrábět dobrovolníci, především Klub důchodců ve Vracově, jehož členové je plní stříží. I když cena za ně je minimální, potřebuje kyvany z klub také příspěvky sponzorů. V současné době je to velmi těžké, protože všichni šetří a všichni neví, co bude a potřebovali bychom nějaké peníze. My totiž to plátno nakoupit musíme. Na zhruba asi 2000 těch panenek nás to plátno stojí kolem 15 000 korun. Teď se samozřejmě cena opět zvedla, takže potřebovali bychom nějaké sponzory. Kyvany z Klub Slovácko sídlí ve Veselí nad Moravou a kromě šití panenek se zabývá také pomocí zdravotně postiženým dětem.